kluci si samozřejmě říkali, že je to hlavně o nás a trošku v té první třetině jsme ztráceli nervy a nechali se tam vyprovokovat. K tomu jsme si pak něco řekli. Víceméně to bylo o tom, aby jsme zůstali klidní a nepřistoupili právě na tohle těm hlavním marům, což postupem času se ukázalo a víceméně to pak bylo o tom, bíráme toho góla a spadne to trošku z nás. Zároveň samozřejmě Mary podali výborný výkon, v sezóně hráli dobře, ale myslím si, že zaslouženě jsme zvládli pokusy 3-1, trošku možná. Můžu říct, že je mrtvý, jsme to nezvládli včera, protože jsme byli trošku lepší, ale i tak je to skvělý a jsme rádi, že jdeme dál. Děkuju za zastření, zeptám se, Pavel Ryšavý, Deník Sport. Čau Kubo, čekal jsi vlastně po tom výsledku 11-3, že mám Marie ještě doma vládnout takhle fakt za topy, protože i dneska se s vámi vlastně fakt jako fackovat a vypadali dobře dvě třetiny vyrovnaně. Určitě jo, myslím si, že všichni jsme to tak nějak předpokládali, jak to bude vypadat, jak to ve skutečnosti bylo. Taky jsme se o tom bavili, protože sice jedna věc je, že problém je 11-3, ale pořád je to playoff a dokud ta série není rozhodnutá, tak se hraje opravdu až do konce a věděli jsme, když jsme se měli, že oni přijdou a budou možná se snažit i nás trošku rozhodit v různých těch sporných situacích po odpískání, což si myslím, že si malinko dneska to dařilo v té první třetině, už jsem zmiňoval, ale dobře jsme na to zareagovali a zároveň bych řekl, že jsme si tak nějak tu sérii povídali. A v té sérii dávali boli vlastně všechny vaše hajny. Je to na to důležitý, že to netáhne prostě jedna formace, ale že celý tým je schopný tu utkání rozhodovat? Určitě jo. Tohle je jeden velký plus pro nás v téhle sérii, kdy opravdu všechny pětky dali góla a byly produktivní. Takže ta čtvrtá pětka naše hrála výborně, opravdu všechny ty zápasy. Nebylo to jenom o tom, že dali góla nějakýho, ale byli úplně nepříjemný, drželi spoustu puků v pásmu, fauly na ně byly, takže tohle to určitě je velká výhoda, že chceme ta naší nejví nebo lineách, ale je to moc v tom týmu. A hrozně jistý vypadal v té sérii Milan Kouček, jak to jsme měli pocit na ledě, když tam probíhá nějaká komunikace s golmanem a tak? Milda výborně. Pro mě on to dokázal celou sezónu, možná měl malinko těžký start na začátku té sezóny, ale to neměl z nás. To už to pak máme za náma, ale pak během té sezóny, jak šla, tak ukazoval, že opravdu je výborný golman, ještě k tomu má skvělý věk, takže všechno to má před sebou a je dobře nastavit, má to dobře nastavit. Teď už se jde jinam, se moc pomohlo, měl tam opravdu výborný zákroky a ta komunikace, nemůžu vůbec nic s tím dělat. Všechno v pořádku s tím, takže jsme rádi, že ho máme a že nás drží. No, za mě poslední věc, vyhrtím se na bolku, jestli si pustíš nějaký film, zavoláš domů a na bolku budeš myslet až večí, nebo ráno, nebo zítra. Teď se těším domů, samozřejmě na Boleslav zítra už opozicí, až se začne připravovat, tak už to zase budou ti Boleslavy. Nějaký čas tam máme, aby jsme trošku zregenerovali a zase se na nějaké staly, ukázali si nějaké věci, potrénovali. Takže je i dobře, zároveň jsem rád, že jsme to zvládli dneska, než dělat ještě ten pátý zápas a v podstatě pak rovnou skočit do další série. Z tohle jsme to taky dobře, že jsme to zvládli a na Boleslav si věří. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.